holky, já jsem Gerťa LP a chci vám říct, že tohle je moje začáteční video. Moje úplně první video na tomto YouTube. Mám nový kanál, jmenuje se Gerťa LP Vojtečka.d. Dokonce mám i Instagram, na který si se ještě nedávám žádný své fotečky. Ale začnu, takže ale pište mi prosím vás do komentářů, pokud to najdete, je to tam dole. Je to tam dole a napište tam nápady na další videa, ne? Protože jsem blbá, nedokážu vymyslet nápad, ale chci, abyste moji fanoušci byli šťastní a proto chci splnit vaše přání. Bude speciál za 20 odběratelů, ale myslím, že toho se nedočkáme. A nebo snad jo? Můžete mě příjemně překvapit. Takže do komentářů mi pište nápady na další videjka a já je všechny natočím, abyste neřekli. No a ještě jsem vám chtěla ukázat, potom vám ukážu ještě svůj krásný pokojíček, svůj postýlku, kde mám panenky. Tady je mol, fujky. A hele, to je můj náhrdelník. Můj náhrdelník pro štěstí, já jsem si ho zapomněla nandat. Tak, můj náhrdelník je hotov. Vidíte, je to krásný. No takže, natáčím teďka ve svém pokojíčku. Je to tady bordel jak prase. Jen si to vůbec neumí uklízet, to je hrůzo. Co to je? Jo, fuj, já pelichám. Taky jsem vám chtěla říct, že nádherně umím na piano a na housle. To vám můžu ukázat. Housle tu nemám, ale piánko tu mám. Ale předtím vás varuju. Kde tu je? Mě zabijou. Pomoc, modlete se za mě. Za moje triko. No takže to bude asi všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, můžete zanechat like, můžete dolů napsat komentář a samozřejmě můžete odebírat. A tady uvidíte nápis, jak se jmenuje můj Instagram. Tak koukejte. Kouzlo. A vidíte to tam, holky. Teď lusknu, už to tam nebude. Já jsem prostě borec. No, ještě, že mám Kubíka, ten mi to všechno se stříhá. Doufám, pokud se na něj můžu spolehnout. Hnedka to jdu všem oznámit do školy. Chodím do školy, tam hrůza a zase mi padá náhrdelník. To nevadí. Tak, pěkně za podprsenku. Sakra. Do školy už chodím 6 let. No chápete, 6 let. Chodím do 6. Ačko, Bčko, Cčko. XXLka. To vám neřeknu, protože já nechodím nikam, já mám jenom 6. třídu. No, moje kamarádky jsou super, ale kamarádi to jsou chuligáni. Byste měli vidět. A prej mi pěkně povídat, takže budu vám povídat pohádku na dobrou noc o prasátkách. Ano, prasátka. A rozhodně videa z mýho života, třeba z autobusu. A nebo z nákupu. A dokonce mi můžete psát do komentářů otázky a já vám na ně budu odpovídat ve videu. Takže třeba kam ráda chodím, s kým ráda chodím, co tam ráda dělám. Moje oblíbená místnost a co v ní. No to by bylo asi pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a páčko, holky. Jo a nezapomeňte si lajkovat pusu, je to celkem důležitý. A já jsem blbá. Myslela jsem mrtěnkou si tam takhle napatla. Co nejvíc, holky, pořádně. Ať všichni vidí, že se snažíte. No ahoj a dobrý jsou i víc zpátky. Tak čau. Čauky. Mňau. Čauky mňauky. Vachau. Jo, já jsem ještě slíbila to piano, holky. Tak jo. Umím Tetris, nebo jak se to vyslovuje. Jsem prostě borka, holky. A ještě, by toho nebylo všechno, tak si ještě zahrajeme.
Poznáváte to, holky? Teď přeskočíme na tu nejlepší část. No, to prostě poznáváte, ne? To jsme si pouštěli na ájně. Jestli ne, tak je to... Sakra. Jsem blbá. Tak je to... Kotletka má v kabelce více než bod. Já to prostě nebudu zpívat, to neumím. Ale tentokrát už je to fakt asi konec a já se s vámi loučím. Odebírejte mě a čauky mňauky broučci moje. Čauky. Jak se to dělá? Moment. No jo. Aha, už to mám. To je špatně. Co se na tom trefím? Hel. Sakra. To se vypne. Doufám, že už se to vyplo. Au. Doufám, že už se to vyplo. Jsem mazlit s koníčkem. Tam asi zapadneš, ty, to je celkem, no to je spíš lépe řečeno černá díra. Doufám, že už se to vyplo. To neba. A jo, ono se to ještě nevyplo. To jste čekali, že tu se budu jako svlíkat? Pak to bude nějak určitě speciálek, ale to vyplo. Tak, krása. Jak já nenávidím ty fanoušky, oni jsou otravný, pořád mi píšou a kvůli ní musím natáčet video ještě, že jsem to vypla. Ajaj. Já jsem to tak nemyslela. Určitě mi to odpustíte. Pustíte, děkuji. A aby toho nebylo málo, no, já to vypnu. Tak. Já to pořád nevypla. Tak se na to podíváme. Tak se zavolám chlapa u držbáře. No tak jinak. Sakra. Ne, já na to kašlu. Moment. Já jsem hnusná. Jo, promiňte. Ja. No tak. Furt to nejde vypnout. Tak jdu na to po svým. No nic, teď už se s vámi normálně rozloučím. Takže čauky mňauky, pusinkujte si baby. Já se s vámi loučím, čauky mňauky, broučci. Počkat moment, něco mi zlezlo na prsenky. Tak a je to venku. Co to bylo? No, takže ahoj.